Ahojte, počkejte, jenom se postavím. Dám to tady trošku. Takže už se nám aktivovala naša postavička. Vypadám takhle za Robuxy a jdeme si ji troška zlepšit. Jo. Hnědá. Černá. Není to moc odlazaný. Černá brva. Musíme zase řadník. Modrá. Tak a poslední růžová, která byla tam napsaný. Moc jsem se snažila na růžový, ale nevím, či je to oka. Napište do komentářů, jaký barvy mám ještě dělat. Ahoj.